Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska si předvedeme pistoli na ocelové broky od firmy Sig Sauer. Jedná se o model 1911 Emperor Scorpion v ráži 4,5 mm a jedná se o velice věrnou repliku této zbraně. Já jsem vždycky nadšený, když si můžu vzít do ruky jakoukoliv pistoli značky Sig Sauer, ať je to jejich reálné provedení, to znamená, ať se jedná o palnou zbraň, anebo ať se jedná o repliku, protože tato firma tím, že vyrábí repliky i palné zbraně, tak dokáže zabezpečit, aby ty repliky byly co nejblíže té reálné vlastně zbrani. To znamená i váha, celkové pojetí té zbraně je velice reálné, dá se používat na cvičnou střelbu, na zábavnou střelbu na zahradě a přináší to výhody i nevýhody těch vlastně pistolí na CO2 bombičky. Pojďme si k tomu říct trošku více. Toto provedení je vybaveno i systémem blowback, který zabezpečí vlastně co největší ten reálný pocit z té střelby, to znamená, je zde pohybující se závěr. Velice se mi líbí celková konstrukce. Ta zbraň sama o sobě váží nějakých 1170 gramů, rozměr je 221 mm a délka hlavně 127 mm. Co se týká rozměru, je téměř identický s reálnou zbraní. Mně se líbí taky zde autentická pojistka, která je zakončena takzvaným beaver tailem. Vlastně při úchytu ji akorát namáčknete a můžete střílet. Vysouvací zásobník, v kterém umístíte CO2 bombičku 12 gramovou. Zase doporučuji si přečíst anebo kouknout se na naše video o zbraních s CO2 pohonem, kde říkáme, jak to servisovat, jak střídat ty CO2 bombičky, protože je dobré čas od času dovnitř dát olejovou bombičku, aby nedošlo k zestárnutí těsnění, to znamená o kroužku. Takže zde máme zásobník, máme zde zásobník na 17 ocelových broků, což je podle mě absolutně dostačující. Je to klasika, vlastně pružinu stáhnete dolů a potom dáte ocelové broky dovnitř a CO2 bombičku umístíte dovnitř a dotáhnete. Pak je zbraň připravena k použití, můžete narazit a můžete střílet. Co je další výhodou této repliky, je, že má semi-auto režim, což je taky příjemné při nějaké terčové střelbě, že si to můžete vyzkoušet. Úsťová rychlost je zde kolem 90 metrů za sekundu. Obecně u všech CO2 pistolí nejde až tak o ten výkon, ale o ten pocit a o to zpracování té zbraně. Spoustu lidí prostě si to chce dát na výstavku, pokud je to věrná kopie, anebo po případě opravdu nebo používají to na tréninkovou střelbu. Můžete s tím střílet na zahradě a užít si s tím dost legrace, naučit své děti střílet samozřejmě pod dozorem. A proto je výhoda, když ta zbraň váží tak jako reálná zbraň. Co se týká mířidel, tak jsou zde klasické pevná mířidla. Je dobré se taky naučit střílet přes pevná mířidla. Není zde úchyt na nějaký kolimátor, je zde úchyt na svítilnu nebo na laser, který je podhlavní. A to je tak na první pohled asi všechno. Já jsem nadšený hlavně z toho vzhledu, protože, jak už jsem říkal, značka Sig Sauer si potrpí na to, aby ty repliky byly co nejblíže reálným zbraním. A tady ta pistole taková opravdu je. Tak pojďme si s ní zastřílet. Takže teď si něco ukážeme k tomu, jak vložíme CO2 bombičku do zásobníku. V každém balení najdete tento imbus, slouží k jediné věci, a to k dotažení vlastně CO2 bombičky. A taky je tam pár broků, ale já doporučuji k každé pistoli si zakoupit broky a CO2 bombičky do zásoby. Takže ještě jednou vám to ukážu. 12 gramovou bombičku vlastně vydáte, dáte ji do zásobníku a teďka se snažíte co nejrychleji to dotáhnout. To znamená hlavně, jak to začne syčet, tak byste to měli dotáhnout, ať vám toho nevysyčí moc toho plynu. Jo, co se týká nabíjení broků, tak to je zde trošku nešikovné, aspoň pro mě, jako u všech vlastně pistolí, protože ze začátku je ta pružina dost tvrdá, dost odolná, vy ji musíte stlačit a potom musíte vlastně nasypat ty broky do malého otvoru, anebo je lepší je mít prostě v krabičce, což udělám asi já, a dávat je tam po jednom, protože
Ono to opravdu není úplně šikovné, toto řešení. Možná, když má někdo menší ruce, menší prsty, tak se s tím popere líp, anebo když to budete dělat denně a dítě si s tím určitě i dospělý chlap teda si udělá nějaký triky, jak to plnit rychleji. Já jsem na to ještě nepřišel a stojí mě to dost nervů. Tak, máme nějakou zásobu broků, zase uvolníme pružinu, která tam je. Tak, máme částečně zaplněný zásobník. Určitě tam těch broků jde naplnit ještě více, v těch technických popiscích uvidíte, kolik je maximální kapacita broků v zásobníku. Tak pojďme si zkusit zastřílet. Takže vlastně máme zásobník, který narazíme do pistole. Jak jsem již říkal na začátku videa, tento Colt 911 má pojistku vlastně v oblasti pažbičky, takže ji jenom zmáčkneme a zbraň je připravená k použití. První musíme natáhnout závěr a potom už můžeme střílet. Za mě osobně repliky od značky Sig Sauer jsou vždycky jedny z těch nejpovedenějších, co se týká toho zpracování. I váhově jsou velice podobné svým reálným protějškům, takže pokud někdo chce povedenou repliku, co se týká zpracování, tak Sig Sauer rozhodně doporučuji. Má to své nevýhody, jak jsem vám ukazoval, jak se celkem špatně dávají ty ocelové broky do zásobníku. Někdy v tom semi-auto režimu některé zbraně od Sig Sauru se historicky sekaly. Já jsem se s tím nesetkal, ale u těch dlouhých zbraní pistole, já osobně moc netestuju ty pistole, protože pořád to jsou CO2 na ocelové broky, takže vy se nás ptáte, jaký to má výkon. Všechny ty pistole v podstatě, pokud je to na jednu CO2 bombičku, tak to má stejný výkon. Je to někde mezi 1,5 a 3 jouly, takže je to na zábavnou střelbu, jak já vždycky říkám, na zahradě, na plechovky. Pokud je ta zbraň i na olověné diabolky, tak si můžete třeba i používat na tréninkovou přesnou střelbu, ale tento model je zrovna na ocelové broky. Mně se líbí taky Rizlišta, která je umístěna pod hlavní, vlastně pojistka, která je v oblasti pažbičky. Všechno to vypadá jako reálné provedení této zbraně, takže za mě já to určitě doporučuji. Ty Sig Saury jsou drahší, ale jsou drahší, protože tam nejsou plastové díly, že je to v podstatě celokovová zbraň a ta váha odpovídá svému reálnému protějšku.